Odpověď na otázku, jak hospodařit na rybnících jinak, dát příležitost ohroženým druhům ryb a chránit cenné vodní ekosystémy, hledali vědci a rybáři v projektu RAGO. Jeho cílem bylo pod vedením třeboňské organizace ENKI propojit ochranu přírody s rybářskou praxí. Právě teď jsme na hrázi rybníka Vizír. Je to rybník chráněné krajinné oblasti. Je to rybník, na kterým provádíme experiment už 2 nebo 3 roky s alternativní rybí obsádkou. To znamená obsádkou, která by mohla pomoci nebo minimálně odpovědět na otázky typu, jestli je rybářské hospodaření v takovýchto podmínkách třeba ekonomicky smysluplné, nebo jestli už naráží na své limity z hlediska zachování biodiverzitního potenciálu rybníků. Unikátní experiment provedli vědci na vybraném vzorku 10 rybníků. Díky alternativní rybí obsádce podpořili jejich biodiverzitu a zachovali vysokou čistotu vody. Většinou na lokalitách, jako je Vizír, je z obsádky téměř vyloučen kapr a nahrazují ho jiné druhy ryb, které mají za úkol například likvidovat invazivní druhy, jako je slunečnice pestrá, slunaček americký. Doplňujeme to potom původními vzácnými druhy, jako je slunka obecná a karas obecný, který mají nahradit tu funkci kapra, aby zase ten rybník příliš nezarostl. Zásadním krokem pro rozšíření tohoto ohroženého druhu bylo zvládnutí jeho umělého výtěru. Vědcům z Jihočeské fakulty rybářství a ochrany vod se podařilo vrátit do přírody 500 000 plůtku karase obecného. Naše rybníky v současné době čelí řadě problémů. Výsledky projektu RAGO napověděly, jakým směrem se mohou při revitalizaci rybníku vědci a rybáři vydat. Rybník Vizír prošel revitalizací. A po revitalizaci byla jednoznačně na prvním místě ochrana přírody. A tady se povedlo skutečně našimi zásahy a přístupy omezit přítomnost invazních druhů ryb a využili jsme k tomu alternativní rybí obsádku dravců. Rybník je takzvaným zrcadlem krajiny. A to, co se odehraje v té krajině, tak nám rybník ukáže. A ten projekt ukazuje mimo jiné i to, že když se nastaví dobře ta alternativní rybí obsádka, tak se na těch rybnících dá hospodařit tak, aby v zásadě fungovaly jako zlepšovatele toho stavu té krajiny.